dům sudího Bankse? Starosty města Fishahillu? Jo. Cezar a Brunhilda, nebo Alžběta, asi ty ženský pletu. Cezar a Dalila, a ta ne, ta patří k Samsonovi. Tak Cezar a ta sakra, no, už to mám na jazyku, Cezar a ta ušknutá Kleopatra! Kleopatra, co je? Hele, pane sudí, přeci je detektiv. A řekni něco? No, já jsem se zapomněl zeptat, no tak on je to detektiv, on mě to stejně neřekl. Neřekl, měl se to zeptat, troubo. No, no tak já se optal. Ale už je pozdě, vpušť ho a uprav se, člověče. Kdyby si na sebe trochu dbal, tak tě můžu občas jít k soudu nebo k popravě. A řeknete mi potom, co chtěl, jo? Ben! Zdravíčko, cizinče. Buďte zdrav, pane sudí. A posaďte se. Díky. Děkuju. Já budu muset kvůli tomu chlapovi odbírat těžší literaturu. Cigáro. Děkuji. Sakra, kde mám já cigáro? Šorty! Když jsi spadl na zem, tak hoříme, no to hoříme. Požáry nesnáším, to jako když se narodí dcera. Šorty! Šorty! Hledej čvaňháka. Hledej čvaňháčka. U levé přední nohy. Aha, je tady. Vy máte ale oči jako trnka. Trnky. Supí oči, pane starosta, supí. Tak, co máte na srdci? Je o něco vyved? Dělo pochyně, běž. Můžeš jít to dokouřit. Přicházím za vám jako za starostou města Fishahillu. Jsem Jack Bidley. To už jsem čet tady. Šupí oko. Přesně tak. Zkrátka Daso. Ach, co? Fízel. Vypadám snad na to? No. Vyšetřuji určitá fakta pro státní zdravotní ústav. A tak, vy pracujete ve zdravotnictví. To je zvláštní. U nás máme jinou. Větší? Ani ne, jakou jinou. No, tak co pro vás mohu udělat? Nemůže nás nikdo slyšet? Vyloučeno, tady není ani živáčka. První dveře vlevo. Ucho vlasti. On je blbej, stejně si nic nepamatuje. Pojď se posadit. Pane sudí, spadá pod vaší kompetenci jakožto starosty právo vydávat povolení k podomnímu obchodu? No jako starosta můžu vydat, jako sudí zakázat, já prostě můžu všechno, co má být. Chci vás požádat, abyste nám pomohl v kampani vedené státním zdravotním ústavem. Doufám, že se nejedná o bakteriologické oddělení. Ale k věci. Týká se to takzvaného doktora Wahu. Já pořád nemůžu pochopit, proč je pro vás jeden darebák, kterých máme spousty, právě ten jeden tak důležitý. Jeho pravé jméno je Jeff Peters a provozuje takzvané léčení osobním magnetem. Má výsledky? Ohromný. To je úkonec, stejně ho zničej. Ale mě zajímá jedna věc, prosím vás. Co je to ten osobní magnetismus? Podle něj je to jakýsi druh sebeléčby. Tomu nerozumím, to je doktorem sám sobě, to by se neuživil. Já mám takový plán, který když se povede, tak ten darebák bude v base a vy zachráníte celé lidstvo. A slyšte, Bidle, tohle nezní špatně, je? Ovšem, výborně. Přece nesmí nikdo pochybovat o tom, že by soudce Banks neudělal nic pro lidstvo. Shorty, pistole,
Po zbraně! Já už jsem se vypořádal s jinýma ptáčkama. Já si ve svým městečku žádný magnetický doupě dělat nenechám. Vy ještě jezdíte na koni? Já teďka už ne, já jsem musel svého koně utratit. Proč? Já měl strašně velký uši, já neviděl na cestu. Pojďte sem. Abyste si o mě nemyslel, že jsem nějaký cápek. Co vidíte tamhle na ty větvi? Vrabce. Co tam vidíte teď? Zase vrabce. Sakravi, máte ale oči. Odnes to dělá to strašný kravál. Vy jste mě zcela nerozuměl, pane sudí. Naše taktika musí být naprosto promyšlená. Až vychytralá, řekl bych přímo diplomatická. Doktor Vahu je totiž chytřejší než tucet podvodníků. Jestli vám dobře rozumím, tak mi chcete naznačit, že je chytřejší než já? No. Drahý pane, to by musel být nějakej filiština, aby mě oblavnul. Víte, mně stačí, když mi velice jemňonce naznačíte, co mám dělat a uvidíte, jak ho drapnem. Co byste řekl tomuhle? No. Najednou z ničeho nic se vám udělá strašně zle. Jo. A to tak strašně, že musíme sehnat okamžitě doktora. Výborně, pošlem pro švagra. Ten je pryč. Kam jel? No, jako pryč, ven. Jo, tak jako pryč. Za pacientem. No to je lest. To je lest, to je lest. No to je dobrý. On je jako pryč, my zavoláme doktora Vahu a vy ho předáte šerifovi. Tak jednoduchý to není. Když ho chceme nachytat, že léčil neprávem, tak musí dostat... Zaplaceno. Přesně. Výborně, já mu dám 2,5 dolaru. Tolik přesně bere můj švagr. Jenže Vahu bere za léčení 250. Ježiš, to je nestyda. 250 dolarů, no to... Co nás ta záchrana lidstva přijde trochu dráho, lidstvo, no co nakonec to je lidstvo. Ale... Je to pojem. A potom jak já to vyúčtuju? Žádný peníze dávat nebudete. Nedáte vy? Ale ne, já to u sebe nemám. Půjčíte. My ty peníze označíme a jakmile zaplatíte podvodníkovi, tak já ho... A vrátíte mi peníze? Ne, ne. Předám je šerifovi. A ten mi vrátí? Ne, ten je předá soudu, jako důkaz. Ale no, to je takový nepřehledný u soudu. Já vím, tam to nikdo neukradne, ale... Zdá se mi to takový jako moc na dlouhý lokte, co říkáte? No tak mě nejde o ty peníze nakonec. No to by nešlo, že čistě o princip. Ale poslyšte, jak to bude s vámi? On vás přece zná, ne? Já ho sice sledoval, ale on mě nikdy neviděl. A tak. A co mu řekne? Já mám nápad. No? Já mám nápad. Budu jako váš synovec. Výborně. Synovec, no jo, to dokonce vypadá tak dojemně, že jo? Synovec u nemocného ství. Já se vám přiznám, já se na to hrozně těším, já mám strach. Já mám strach, abych se nedal do svých. Na to pozor, on je lišák. Je vám opravdu zlé. Ano, no, samozřejmě, buďte klidný, tam už jdou komery, ten otrlec bude ještě plakat. Kdy začnem? Tím dřív, tím líp. Výborně, Šorty! Dostal někde chlastá, Šorty! Povídá, je samej drb a klep, klepy nemnohdy, směj se a nepobreč. A tak se člověk dovídá, co nikdy neproveď. Všichni lidi ve městě už vedou o tom řeč. Všichni lidi ve městě už vedou o tom řeč. Joe vyjezdí cudzích po uši, čím není k ničemu. Má si na ničemu. Všichni lidi ve městě už vedou o tom řeč. Všichni lidi ve městě už vedou o tom řeč. A Woody pije celý den a Buddy jak vysmet. A Barbara má jazyk jako meč.
Wahu? Wahu, moje jméno. Pane doktore, starosta nám umírá. Tak pošlete pro doktora. Doktora, ten doktor, co tady byl, ten tady zase není a ten, co tu je, tak ten už je zas pryč. Tak starosta umře, bude pohřeb. No, no co pak, pohřby jsou tady veselí. No a pak budou volby. Volby, to je pohřeb. Pane doktore. Ne, umírající starosta, to pro mě vědecky není nic zajímavého. Pane doktore, náš starosta, že není případ, to je kuriozita. Kuriozita. No jako cizinec, v rámci turismu, toho musím vidět. Pane doktore, pojďte, pojďte. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, $250. Tak to označím. Moc mi toho nezbylo. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, tak. Výborně, a teď může pan Wahu přijít. Bylo mě tlumočeno, že si někdo žádá mých služeb. Já, doktore. Nejsem doktor, pane. Banks, starosta sudí. Banks. Pan Banks, těší mě. Támhle v nohách. Malá smrtka sama dítě. Ale nepách, to je můj synovec Bidl. A pan Bidlo, těší mě. Bidl. Pan Bidl. Pan Bidl. Bidl. Bude tak laskav a podá mi židl. A kýbl, doktor. Nejsem doktor, bohužel. Ačkoliv přiznám, že již co děcko jsem bažil po vzdělání, hlavně univerzitním, leč nebylo mě toho dopřáno, neboť mi rodičové byli popraveni. Ježiš, to je smutný. Omylem. To je smutný, doktore. Ale nic. Neželte ničeho, brachu, neboť se to stalo ještě, než jsem se narodil a sám se na to nepamatuju. No tak, jak to začalo? Začalo ráno jsem chtěl vstávat a najednou koukám, že pořád ležím. Lenost. Ale nepak, doktore, co ty bolesti tady? A kde? Tady, všech míst, já se nalejím. A tady, jako nožem takovým tupem. To je ono, ty jste to trefil, nožiš mi to trefujete. Už se mi ulevilo. Vy máte zlatý ruce, doktore. A tyčka, vezmeme tep. Opatrně ho berte. Děje se něco? Slyšíte? No to je morzovka. Já to tušil. No to je morzovka. Slyšíte? SOS. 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 Ano, SOS. Tedy já vás nechci děsit, jaké ctěné jméno? Banks. Pane Banks, ale máte poslední vůli, že ano? Ježíš, doktore, co to říkáte? No, protože já vidím jasně, že vám na krku sedí mrtvička, malá mrtvička, asi takhle veliká, ale má kladívko zdviženo a co chvíli může bacit. Doktore, to je dneska, ten má suchý oči, vy zase vidíte mrtvici. Ano, mám ten vzácný dar. Pane, jaké jste jméno? Poral Banks. Pane Banks, ukažte mi jazyk. Ale pane Banks, to je nadjazyk, schovejte to. Menší část. Tak? Nevadí vám to nikdy? Přijde ještě menší. To stačí. Je vyhnumíte žlábek. Jaký? Jaký? A pískněte? Ne, já nevím. Tak to souhlas, já taky ne. Ježíš, ale co to je za ale chorobu? Ale je to špatný. Co to je za chorobu? Je to moc špatný. Vaše choroba je velice zřídkavá. Jaká? Zřídkavá. Ale to bude omyl, já nemám. Ale... Ne, toho druhu. Vzácná. A tak, jako výjimečná, až ojedinělá. Ojedinělá, to je to slovo, ano. A v čem spočívá? No já bych vám to řekl populárně. A vzrostlý člověk má 2 miliony potních kanálků, tedy doroste necméně. Já 2 miliony. Ovšem. A kdybychom spojili tyto kanálky v jeden kanálek, tak bychom dostali jeden potní kanálek dlouhý 7 mil. Ježiš, to je štreka. Zdáme kanálek ke kanálku, dostaneme šílený kanál. Ovšem.
Ano, a dá se tomu nějak odpomoct? No, všem, že ano. Dalo by se odpomoct, kdybyste pil... Pivo? Ne. Štupáka šťavnatého. Je, to je svinstvo, to je s těma žlutýma bobulkama. No a roste to na hnoji. Ovšem, štupák šťavnatý je velice dobrý, ale má jednu vlastnost, že blokuje pouze část kanálku. Takže by se vám mohlo stát, že byste se potil pouze jedním směrem. Já nechci být nějak zlezlej, ale rád bych věděl, kterým směrem. No to je právě to riziko. Ježišmarja, to bych se mohl taky potit dovnitř. No, ovšem, má úplně se zaplavit. Ovšem, na druhé straně, což je váš případ, když se potíte ven, tak dehydrujete systém. Dehydrujete také klouby a v dutinách kloubních nastává sucho, drsno, kost o kost vrže, dělá to kravál a bolí to. Odtud vaše bolest. Doktor, já jsem nehovořil o žádných kloubových bolestech. Není třeba, já poznám druh bolesti podle druhu úpění. A zaúpějte. Typické úpění kloubové. To je nadělení. Doktore, prosím vás, neurazte se, je to mezi náma. Nebo byste mě nějak z toho dostat. Buďte klidný, já... Peníze, peníze za léčení. No, ne. No proč? Ani bábovkou mě nepodplatíte. Ježiši, doktore, prosím vás, vy jediné mě můžete zachránit. Bydle, utíkej pro mě, mě vážně, blbě. Šorty! Pane Banks, máte jedinou naději. Žádná droga, žádný lék vás neuzdraví. Jenom jeden způsob léčby. A to je? Víra, pane Banks. Víra, že není žádná bolest, že neexistuje nemoc. Vy musíte věřit, abyste svobodně mohl chtít. A když svobodně budete chtít, tak se vám bude lépe muset. A vy musíte vyhlásit boj. Boj za zdraví, boj za rekonvalescenci, boj za národní zdraví, za národní rekonvalescenci, boj za zítřek, za zdravý zítřek, za zdraví našich dětí, boj za zdravé děti našich zdravých dětí. Vy musíte vyhlásit boj za boj a nesmíte se bát. Já vám sice nerozuměl, ale řekl jste to krásně. Vy jste socialista. A víte, že nevím, pane Banks? Ale nepředbíhejme dějinám. Já hovořím o dálkovém podvědomém léčení neduhů, o tom znamenitém zjevu známým pod jménem osobní magnetismus. A vám to funguje? Jsem jedním z mála. Jsem médium a jsem hypnotizér v jedné osobě. Já právě nedávno v Nashville, Tennessee, jsem dělal několik soukromých seancí a jedině díky mně právě v době bylo umožněno, aby komunikovala se svým zemřeným manželem a dozvěděla se, že ji vlastně v životě nikdy nemiloval, takže s čistým svědomím se mohla okamžitě provdat do svého bývalého milence, se kterým měla 5 dětí, které ten zemřelý považoval za svá vlastní, což je ovšem jiná historie a to se nepatří. A pane doktore, prosím vás, zkusíte to taky se mnou. Ne, pane Banks, neskusím. Kdykoliv jsem to začal, tak jsem měl obtíže s lékaři a z úřady. A já bych nerad přišel do konfliktu se zákonem. Já jsem skončil svoji praxi. To jsem tak beznadějný. Ale abych uklidnil své svědomí. A abych vám zachránil život, pane Banks, já jsem ochoten učinit výjimku. Já s vámi ten hypnotický pokus provedu. Děkuji. Ovšem musím vám sdělit, že nemám vůbec žádné úřední povolení a vy jako starosta a soudce máte právo to ode mě vyžadovat. Ale samozřejmě, že nebudu. Jenom pro Boha, už se do toho hlejte, doktor, já trpím hrozně. Ale v tom případě můj honorář je $250 hotově. Ovšem za jednu seanci budete úplně zdrav. No dobrá, zaplatím, přece můj život za to stojí. Tak v tom případě potřebujeme jenom čistou pramenitou vodu a lahev špiritusu. Viska bude dobrá taky. Šorty! Šorty!
vidíte? Ještě jsem nezačala, už je vám líp. A teďka zapomeňte, že máte srdce, že máte plíce, že máte játra, že máte ledviny, že máte brzlík. Nemáte nic. Nemáte mozek. To vám nedá práci, jakožto starostovi. Nemáte mozek. Nemáte čím myslit. Nemáte nač myslit. A chce se vám spát, chce se vám spát. Doktore, opatrně, já mluvím ze spaní protistátní řeči. Očička se vám klíží, klíží. Chrápe. Budíky, budíky, budíky. Jak je to možný? Já nevím. Já jsem... Jinak mě to napadlo, nikdy to nedělám takhle. Nějak dal ruce a takhle na něj kouknu. Tak ono mě to funguje. Na starý koleno, to je nadělení. Takový nevědecký, infantilní gest, jako... že mě to nenapadlo, když jsem byl mladý, mohl jsem být slavný a mohl jsem být bohatý. A poctivý, bohatý a slavný stačí. A vy to jen tak děláte. Vy mě chcete udělat radost. Pane Banks, já vás tady takhle usnulý nemůžu nechat. Haló, vstávejte, zbuďte se. Já vám to nařizuju, já si to přeju. Já vám to poroučím. Já vás o to prosím, no. Sakra, chlapi. Jak jste se vyspal, pane Banks? A vy? Jo, já jsem usnul. Já jsem myslel, že jsem umdlel. Podařilo se mě vyrvat vás smrti. Pane Banks, pokus se zdařil. Ještě pár dní vloží nějaký ten klistérek a budete jako rybička. No a nyní, když jsme znovu dobili základnu zdraví, tak bychom mohli hovořit o věcech radostnějších, jako je například můj honorář. Správně, správně. Kolik činí? 250. 250 dolarů, prosím, rád tu sumu dám. Do kloboučku. Do kloboučku a malá domů do kapsičky. Tak jsme vás konečně, pane podvodo, chytli poručíku, konejte svoji povinnost, Shorty ven, hlídat. Já vám ukážu, že mám zatvrdlou blbost. Ukážu ještě, jak mi to myslí. Jeffe Petersy alias Vahu, zatýkám vás. 250. A ty peníze, pane sudí, předám soudu jako důkaz. Správně, já se převlíknu. Jeffe, do něj! Pomoc! Do něj, dokud je inteligentní, tohle mu dej na hlavu. Na co? Kde jsou? Pryč. Ty jsi pustil? Pustil, oni šli oknem. Maria, zbraň. Na poprvé jsi to dělal dobře. A teďka pojď. Blbou ne.